Já vás zdravím, někdo von tady volal, někdo mámu za mikrofonem Masar.cz. Máme tady nějaký torpédo, či letadlo. A všechno pálí, musíme se dostat na břeh. A jinak vás vítám u Bioshocku. Remasteru. Neměl to být náhodou Titanic, co se potápí? To je nějaký pér, jo? Ale nevadí. Ale je to pěkný, jak to by bylo, abych se podíval. Můžeme se podívat i blíž. Už to dál nejde, tady je stěna. Dobrá. Myslíte, že to stihnu na břeh, ještě bude vidět? Já si myslím, že jo. Já tam teda vlezu. Haló? Haló? Čekáte, jsem si tam nechal kufry ve vodě. Tak, jediný mínus, co tady je, toho remasteru, že mi nefunguje čeština do Steamu. Ale to snad vadit nebude. I když mě to trošku vadí. Teď si tady sednem a dostaneme se dál. Jo, je to hodně prdím. 10. patro. Ten chlapík nemá penis. Čekaj, 10 a 13. Já se na to ale nechci dívat. I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Dobrá, tak se budem dívat. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose rapture. Yeah. Tak vítejte v podmorském světě. City where the artist would not fear the censor, where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, ten taky nemá penis. Vlastně tam měl? Byl vzrušený. Je to hotel nebo notel? Aha, taťka. Toho nesmíte rozlobit, jinak bude zle. Počkej, máte tam i pivo? Haló? Kdyby šla použít čeština do původní, z původního Bioshocku, tak by to bylo fajn. Jo, hra se neukládá, ukládá se po pauze. Takže si ukládáte sami, ukládá se taky, myslím, jestli si to pamatuju, až když dohrajete úroveň, nebo se dostanete do nějaké části, nejsem si teď přesně jist. No, tak se to ukládá, dobrá. Jsou tady checkpointy, nezrušili to. To
takže se vynořujem. A tamhle je nějaká domácí hádka. Stále můžu hejbat jenom hlavou. Počkej. Obily. Sklizeň. Kukuřičný děti. Jo. Ještě jsem chtěl něco dodat, ale jsem zapomněl. No ty jsi ošklivý. Neměl by si s tím okem někam zajít? Nebo neměla vlastně? No běž, máš pěkný nádor. Počkej. Konzerva já nejsem. Ještě se nemůžu stále hejbat. Co tam děláš? Už mě pustíte ven. Jo, tady. No, je celý postranej náš hlavní hrdina, tak. No, tady by mělo něco někde bejt, ale zatím nic není. Servisní rádio, OK. Tak si vezmu záznam. Chci ven. Z týhle kocápkový záchranky. Dobrá, už můžem dát. Běhat zatím nemůžu. Jinak jsem nezmínil obtížnost, tu jsem si dal na nejlehčí. Nekecáš náhodou. Dobře, dobře. No počkej. Jo, tohle mě zatím neublíží, to ubližuje jim. A já to budu moc časem používat. Počkej. Když by byl červený, tak, tak po mně půjde. Strakdárově jeho šupáci, jo, vidíš, že ten... Jo, takže jsem zapomněl, co teď mám dělat. Vím, že se mám dostat dál. Cčko? Ne, tady to nejde. Takže já nemám ani ten klíč. No, najdi si zbraň, jasně. První moje zbraň bude... Ježíš, francouzský klíč. Se ještě upnu tady, ale tady myslím nic není. Ne. Dobrá. Odsaď pryč. Běhat taky nemůžu. Že já jsem pitomej, jsem si toho nevšim. No. A jdem to rozbit. A jdeme na to. Fuck you! Tak, kdo se v gameplay, teda v gameplay, let's play, to je jedno zatím, teď jsem se lekl. Postavil na zábradlí, aby se vyhnul. Já nemám teď čas ho prohledávat. A tatínek, kde pak je? Ten je tam nahoře, myslím. Tady nic není, není. Dobrá, jdeme nahoru. Ne. Zkusit toho odehrát co nejvíc. Jo, super. Lékárny. Už si to bodní. Postupem v úrovních budu nacházet různé věci. Teď budu mít elektriku vlastně. S tím je taky prdel. To ochromuje lidi. No, lidi, no. Z nich co zůstalo spíš. Evul. On spadne ze zábradlí. Teď ho chtějí náporcovat a okrást. Wonderful.
To víš, že jo. A drž hubu, ty držko. Rozkřípnutá. Tačka jde. A s velkým vrtákem a ženský. A je sestřička. Jo, já nejsem anděl. Moc velký rozdíl teda není jako v tom remasteru. Dobře, je to lépe optimalizovaný. Ale že by přidali nějaký funkce. Takže, můžu střídat. Plazma. Já ji musím vystřelit, no dobra. Tak použijem plazmu. Konečně zase musím jít nahoru. A můžu jít nahoru. Teďka jsem zapomněl. Něco mám někde rozbit. Ne? Že jo. Jsem tudy. Jo. Nemocnej, dostanu zápal plic. Neblbni. Špatná cesta. Aha, tady je můj kufr. A musím rychle odsaď. Nemáte někdo hlad? Co? Elektrický výboj. Si měl trošku dávat majzla, myslím. Takže doplňování. A? Vytačem, bra. Já už nevím. Co to je? Kam jsi zmizel? Tak, je to. To pichnul, co jsem nechtěl. Tohle si vezmeme, ze začátku toho mít moc nebudu. A ještě něco máš? Lékárnu. Počkej, hned ti pomůžu. Kde seš? Drž hubu a lehni. Víš, že se v noci neřve. Godzilla. To asi ne. Tak, fajn, jedeme dál. Tady si vlezem. On nás to vyveze nahoru. Opatro víš. Jdeme se koukat na ty prasárny, co tady jsou. Starý ho nechtějí pustit domů. A? Rodinka. Sakra. Jsem si splet. Malej miláček, teď půjdou všichni do sraček. Tak. No, jasně. A jdeme do toho. Tady by někdo měl být taky, ale už nevím. Asi někdo šnaps. To je ta myš mě blbne, já si na to snad pořídím jinou.
podíváme se na dámské a pánské. Dobrý. Trochu to tady vymejem. Další záznam. Spláchne po těch prasatech. Srabárna trošku, ale jo. Počkej, kde je? Kde seš? Jsem ještě nebyl tady, že jo? Je pan gentleman. Projít i nudy, ale nevadí. Máme tady někde něco? Ne. Jo, tačka přijde. Holčička si dobře hraje. To bych potřeboval na ty zlý lidi, co jsou tady. No už domluv, prosím tě. Tak. Co to tady děláš? Potichu buď. Ty ve, kam to střílíš? Jseš magor? Máte rádi kečup? Já hrozně, granulka. Granulky jsou super. I krokety, fajn. Jo, díky. No, po něm střílet radši nebudu. No, vem si ho. Tak jo, už můžu? Počkej, to musím rozbít. No. Tak. Náboje. To je jako safe. OK, tady si to savenu. Vítejte, blabla, v Rapture. Rapture, tak. Select. Ověřit. To? Fuj, už se select, že se to nahrává znova. Tady pozbíráme nějaké penízky. Tady nic není. Je tam nějaká porno opona? Ne? Co to je? Hele, to je nový. Hey, I'm Jeff Keighley here in Boston to go behind the scenes to hear some untold stories about the making of BioShock. Ken Levine, dívá se s ním. To jsou kurňavony. Dobrý. Asi můžete pustit třeba, když to budete mít. Každý, kdo měl základní hru starou BioShock koupenou, tak dostal remaster zadarmo. Honky donky, jo. Hopkání. Co víš, že jo? Kde pak je? Fuj, já jsem se tě lekl. Tady jsem, slepolní. Samozřejmě, že obtížnost se dá, myslím, i navýšit, ale nejsem si jistý. No tak na tohle nemám náladu. Jsou ve vodě. Srabárna, ale nemá. Nic, dobrá, jedeme. Tak kde jste? Bagety nebo brambory nebo co? Tak. Všechny toalety jsou čisté. Můžu ji rozbit? Ne, škoda. Tady nic není, okej. Možná, že jsem něco přehlíd, ale to vůbec nevadí, lidi. Jaj, do prdele. Teď
mě budou otravovat, kde jsou. Jau? Počkej, proč to hoří? No pojďte, animáci. Ale nebudeš mlátit. Co si to ke mně dovoluješ? No. What the fuck? No, počkat, teď tady budou lítat ty vrchy. Nebo ještě ne. Halo, tady jsem. No tak. Ty vole, nebudeš mě srát. Já myslím, že se tady... Tak. Upadla ti maska, měl bys si sebrat, kámo. Dobrý. Jo, kolekci mám nějakou. Kolekce se dávaly na Vánoce. Ale to si mnozí z vás už nepamatují. Vždycky ve fabrice se na jedno dítě fasovala jedna kolekce. Dělejte. Tak já se tady posadím. KGB Wolf, the CIA Jack of Wolf, here's the news. Rapture in summer. Ukážu běhat i normálně v sedě a na místě. Všechno? Už můžu odejít? Teď bych měl utýct, jestli to jde, ale já teď nevím. No to vlastně nejde. Tak už to rozbité. Jo, můžu. Já si schválně na ně počkám, ale oni tady budou bušit, takže to je neprostřelný. Jo, to je škoda. Čau. Jdeme do pavilonu opic na vyšetření. O, mám achievement. Vidíte, že nekecám, že to mám zase ve Steamu. Ale no, je ukážené, nevadí. Jo. To je koupený. Žádná kopie. Tady si pak můžu kupovat a hackovat věci. Hacknout teda automaty, abych měl lepší věci. A za míň. Je tu někdo? Není. Dobře, mám mapu. Po který se musím orientovat tím způsobem, že z bodu A do bodu B a C a bla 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 a tak dále. A i si vezmem záznam. Počkej. Prachy. Jo, jsou vylepšený peníze, koukám. Už to není plochy. Dobře. Tak. Dobrý. Pan hvízda nahoře. Mention AI update. Payday 2. Máte tu něco? Pardon, paní. Já jsem vám to schodil, že? Hello, paní. Ale pořád jim blbnou textury, vidíte? Takže nic moc. No. Já musím najít jinou cestu, ale tady tu tady to nejde, takže musím... Už nevím kudy. Někudy. Tady ne, tady to vlastně není. Sakra. Asi nechci kupovat. Vodka. Jo. Ještě bych si mohl... Já už nemám prachy, já jsem je všechny utratil, dobrý. Nebo jo?
říkat. Já už vím. Teď ho musím hacknout, to je první hackování. Jasně. Potruby. Když doteče správně kapelina nebo cokoliv, ono to moc těžký nebude. Já si to rychle otevřu. Tady. Počkej to. Ježíš, špatně. Obrácený koleno. Tak. A já nemám další. No nevadí. To uděláme takhle. A teď to můžu zrychlit. Ráda. Vyřešil jsem i hádanky. Jo, teď tě bude chránit, to jak jsem říkal na začátku. Pojď, jdeme do nich. Tady je ještě jeden, ale ten je nefunkční. Dělej, pojď. A já ho musím taky chránit. Sakra. Co to tam máš ještě? Všechno? Je to zní jak kroska. Lehni. Nemám čas na tebe. Jo, tady je... Ale to nefunguje, protože musím zapojit někde zdroj. Poprčic, hej, kam to běžíš? No tak, co si to ke mně dovoluješ? Ty nemáš nic, jo. No, nevadí. Nemám přístup zatím. Vůbec taky nemá. Jo, jo, už jdu. Hele, nepleť se mi tady. Jo. Tak jdeme k limoškou. Pan Thompson. Shift to menu. Jo, jasně. Okej. Dobrý. Je tady někdo dal? Kde je? Oslové. Co to je? Kde seš? Já je nestačím ani vybírat, tyve. Lehni. Počkej, vy mi zničit stroj? Sestřičko, tak to se nedělá, ne. Tady jsou prachy v bedně, nejsem. Co je tady? O, mám plno. Nevadí. Tak, rosemary. Tam, tadam, tadam. Fuj! Takhle mě lekat, zase. Dobrá, tady jsou nějaký prachy. Peníze se vždycky hodí, když tu není Pepek námořník. Nechal jsem tady někde něco. Vždycky někde něco nechám. Tam je jeden náboj. Ticho, buď. Neotevřu ti. Jo. Jste možná nevěděli, ale já jo. Halo? Dobrý, záznamy nebudu poslouchat. Já mám plno zase. Fuck? Co děláš? Co to je? Kurde. Tam někdo spadnul. Hej, Dynamic. Zase někdo pláče, já mu půjdu pomoct, jestli ho najdu. Tak, vyřešeno. Okej. Okay. Počkat. To je tady za stěnou? Ne. Pšššš. Buďte hodní. Tady, že jo. Tak. Co jsi říkala? Škoda, že tam fakt nejsou ty český titulky, docela by se to i hodilo.
Barna. Nebo co to je. To je fakt blbě se dočítají ty textury. Slyšíte? To je krásný zvuk, co? No jo, toho se nebojím. On je hodnej. When we have two eyes, there's a law. Ty vole. You'll have to find some way to get through to surgery. Něco z něj vypadlo, ale já to nebyl. Debris. Je to jednodušší, počkej Novi. Já nemám náboje, si děláš prdel. No jak to mám teď vyřešit, když nemám? Genesis, jo, jestli. Už nevím, čím to bylo. Hacknout. Tak to zkusíme hacknout ještě. Odkud to teče. Nebo odsaď. Měl bych prohodit koleno. Ty jo, já nemám. Jo, tady. Pojď. Tak, další. Další pán na holení, prosím. Nemám, ty jo, já to nedám. Kle. Ty jo, tak to jo. Do prčic. Onem. Tak, tak. Do háje. Tady je další. To bude offos tohle. Možná ani ne. Ne, došly trubky. Nebo já jsem trubka. Tak. Ne, počkat. Tady. Tady. A tady. Fuj. Tak dobrý. Ježiš, já jsem tam zapomněl prohodit tu jednu. No, no, nevadí. Prdím na to. First, okay, co to tady? Já pokud ho nezabiju. Payday, jo, jasně, hejst. Tak kde je parchant? Tady byly bomby, něco, já už nevím. Proč chodíš tak pomalu? Musím zpátky, sorry. Zní jak verliba. Nechceš běžet taky. Běž tak pomalu. Aha, to je můj problém. Měl puštěný kontrol. Je, líbí jak. Já chtěl říct, hele, to je její ruka. Ha, ha, ha. To víš, jo. Já jsem dost času tě sejmout. Gunny don't shoot. Tak. Aha. Tečko. Dobrá, pustíme si jeden diář. Počkej, elektřinu to. To nepůjde, já nemám oheň. Počkat, tady ho získám, jo. Už si vzpomínám. Slim. Se ožerem zase, ať je zábava. No jo. Granátem by to nešlo vlastně, to musí roztát. Nemám.
Sakru. Gynekolog, zubař. Pilot. Oh! Co jsi? Ty vole! Doktore! Nebo je... Ne, tady? Ne. Já už nevím, tady někde to mám získat, abych měl fire. Nebo, ne, tady to je. Tady to je. Už to vím. Secure kamery. Ty se daj sundat, anebo se daj i deaktivovat. Dobrá, strčíme ji do pece. Se dostaneme dál, takže si to přidáme semka. Podíváme se co to bylo? No, konečně mám ten voheň. Jo, podpálit. Doktore, já nemusím se vůbec ničeho bát. Ne. Pojďte, pojďte. Jenom stačí škrtnout prstem a všichni letí do nebe. Co bych neudělal, však pro tebe. Okay. Big Daddies. Všechno je prázdný. Zajímavý, že v nich zůstávají věci. V razáku nikdo není. Tady taky nikdo není. Co to tady je? Další z kolekce. Jo, bych se musel... Ne, tudy to nejde. Vždycky zapomenu, že to, tudy to prostě nejde. Špatně, tady. Jo, plazma. OK. Shiftem. No, já vím. Plazmatik, no. Takže to jdeme rozmrazit, kde to bylo. Počkej, co to tady zase. Cigarety. Nedáte si? Já ne. Počkej, ale... Já chci sem, jestli to jde. Kdo je po mně? Někdo střílel. A já nic nevidím. Tady jsem nebyl. Ani v tom starým. Nemám kód. Nebreč. Vše je vyřešeno, odpuštěno také. No. Prachy. A bude něco dobrýho. Možná na večeři. Co to je zase tohleto? My zhasli. Že mě chtějí usmažit. Kam zmizel? Inženýr. Neznám. Ty, já jsem mu postavila hlavu z toho. Asi tady, ne? Co jsi říkal? Dobrá.
zajímavý, proč ležej v té vodě. No jo. Někdo hraje za klínače. Co to je? Ach jo. Dobrá, dobrá. Prachy, prachy, prachy. Opilecký díl. Je! Počkej, si děláš prdel. To půjdu rozbit. Tak. Se toho nebojím, ne? Proč bych taky měl? Sakru, já jsem tady zabloudil kvůli tomu. Jsem zmatený. Ej, běž už. Co jsi říkala zase? Nic, nebudeš kérovat na mě. Počkat dolů. Jo, tady to bylo. Fuck! To se dělá. Já jdu na návštěvu bukecat. A ty tohle. Tady máš. Ne? Tak jo, já bych řekl, že to tady nejspíš, kde bychom to mohli tak ukončit. Kuře. Ty vole. Tak. Zde speciální náboje. Jo, buď stisknu prostřední tlačítko nebo Bčko, OK. To jsou nejspíš výbušný. Takže jo, děkuju, že jste se podívali a vydrželi až do konce a zatím čau.